myslím si, že jsme makali, akorát posledních 10 minut jsme to podcenili, dostali jsme 3 góly rychlý a zbavovali jsme se puků, takže to asi byla chyba toho utkání, jinak si myslím, že jsme to odbojovali. Tak hodně napadal, chodili po nás, otevřeli tu obranu, takže tam byli v pěti a my jsme se to nedokázali dostat, zbavovali jsme se puků, všechno na ně a oni pálili a rychlý dorážky. Tak já si myslím, že dneska to šlapalo celkově ten útok, vždycky Bláhy z toho dělal na patinu, ten mě krásně našel, jednou dva na jednoho mě našel a potom mě to hodilo do toho breaku a už jsem jenom ujel a to jsem naznačil a dal jsem to tam. Jo, tak určitě golmani jsou velká podpora, myslím si, že i ta obrana ta je celkově dobře a musím ještě dálka pochválit, že nás tak zatím drží. Tak určitě si to ceníme a myslím si, že to je tím, že hrajeme prostě týmově a všichni si pomáhají, nekoukáme na jednotlivce a hrajeme prostě jako tým. Tak určitě pojedeme na Moravu a chceme 6 bodů, no. Ještě jsme s nimi nehráli, ale musíme tam dva, každý bod je dobrý na sezóně.